Pojď sem, ona bude skákat tu bednu, který točíš. No. To je ono, takhle. A tam je to nějaký malý, ne? To je skvělý. Ten má problém s jedničkou, malý. Perfektní, ano, bradu nahoru. Vnější otěž vede koně, furt vnější. Perfektní. No, to je ono, konečně. A to potřebuje větší, to malý je na prd. Dopředu. No. To byla umí zabrat super, tohle je lepší, než kdyby jí tam poslal. Nechý, nechý, nechý a pokračuj, jenom pokračuj. Paráda, bradu nahoru, nad skokem. Na sebe, na sebe. Perfektně, Markéto, tohle bylo úplně superový, jako. Ano, klid. Či myslíš, že všechno stojí? Jediný problém byl dvojskok. To bylo jediný, kde trošičku, ale tím, že si, už jsme si řekli, že prostě je jednodušší přijít na blízko první a pak třeba zatlačit, tak není problém. Ne. Jo? Mocí pochvál, úplně bomba. Nemá s tím sebe.